Já jsem hrozně ráda, že se shodneme na tom, že potrat není prostě dobré řešení, že je to bolestivá záležitost. Zmínila jste taky, že ty ženy často podstupují potraty pro ty ekonomické důvody a nějaké hrozby, které vnímají s přijetím dítěte. A že jste politička, jste řekla před chviličkou. A to je přesně to, na čem Hnutí pro život dlouhodobě 10 let pracuje. My chceme tak, aby to právě byl hlas ženy a aby to byla zodpovědnost ženy. Aby za prvé stát podpořil těhotné ženy, zejména ty, které mají třetí dítě nebo čekají třetí dítě, protože to je nejsilnější skupina potratů, ženy čekající třetí dítě. Můžeme spekulovat, proč, ale velmi pravděpodobně jsou v tom právě ty ekonomické důvody. Se třemi dětmi řešíte bydlení, se třemi dětmi řešíte jiné auto a podobně. To někdy už se dvěmi. Někdy už se dvěmi, to je pravda. Vy jste za Pirátskou stranu, máte kolegu ve vládě, pana ministra, který sedí na penězích, které by klidně mohly jít těm rodinám. Navrhujeme, a Pochod pro život o tom právě byl, navrhujeme spoustu, myslím si, funkčních opatření, které by rodinám pomohly přijmout dítě, když si přejí. A právě o tom to je. Nechme je, aby si rozhodovali, ale nenuťme je k tomu, aby byli nuceni, tlačeni k rozhodnutí podstoupit potrat právě proto, že třeba se bojí, že nebudou mít peníze.